Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filipos, vítám vás u prvního videa z nové série ze hry Herzfan 4 z modu Millennium Dawn za Rusko, které jste si vybrali ve hlasovacím videu. No a asi se teda na to vrhnem. Pojedeme teda toho Putina, což znamená tohle celou, jako kdyby takhle bychom to mohli rozpůlit, tady tuhle tu část v podstatě. Tady toto už ne, toto myslím, že taky ne, ale jinak celou tady tuhle tu část potom. No a uvidíme, jak nám to půjde teda, protože já se díval, tak na tom nejsme úplně ekonomicky dobře. A uvidíme, jak nám to teda půjde, no. Bude to zajímavý rozhodně, protože my, když se podíváme, tak jsme v recesi. Což není ani stagnace, ale recese přímo. Což není dobré, to rozhodně není dobré. Máme, a k tomu všemu máme velkou korupci. Samozřejmě, co tady máme jinak, jasně. No, dobré, není to tak špatné. Není to tak špatné. Uvidíme tady, jak nám to půjde. Měli bychom mít opravdu obří armádu, kterou ani jako nepotřebujeme teď. Doslova ji nepotřebujeme, tak velkou armádu. Kterou musíme financovat. Já se první pokusím nějak vyléčit náš rozpočet. A naši ekonomiku hlavně. Proč to dělám takhle zdementně. Tak. No a teď by teda bylo dobrý vymyslet, jak to tady uděláme. Protože náš první cíl, aha, my už válčíme Čečenskem. Takže první, co udělám, bude tohle, protože už s nima válčíme. Nechtěl bych dostat přes držku. My tady teda vyskoumáme teď tohle. Další, dobré, máme opravdu hodně výzkumných slotů, to je fajn, takže můžeme investovat do ekonomiky jako blázen. To mě velice těší. Aha, to už máme, takže tohle. Jinak tady se dá teď jde všechno, takže nyní tohle to, takže 3G. To už je moc, jo, to už jsme 2005 a tady jsme 2000, je 2000, to je v pořádku, dobře. Teď nám dokonce rovnou zbyde, že začneme zkoumat i nějaký zbraně, ty, my na to jsme hodně dobře, za to Rusko to bude docela jednoduchý, mně zatím přijde. I když bude stát proti nám celý NATO, takže dáme tohle to asi ještě. No. Proč mám jednotku tady, tomu nerozumím. No, tak tady to zruším rovnou, protože ta se odsaď nedostane. Boom, a je pryč. Takže. Přemýšlím teda, já mám jenom 19 továren civilních. Mimochodem mám 44 vojenských a 19 civilních. Jako já myslím, že dobře, dobrý ten poměr je. Parádní. Teda my toho místa moc nemáme na tu stavbu. To budeme muset zásadně zvětšit. Počká, tady chci na něco se podívat. Jen ať vím. Tady tak, potřebujeme civilní továrny. Teď hodně civilních továren potřebujeme. Dobře. Tady to už je ale o něčem jiným samozřejmě. Já tady nějak potřebuju zjistit, co vlastně máme. Což bude docela zajímavý. Který jednotky si chci nechat, bych měl asi teda první zjistit. Takže si rovnou to takhle rozdělím, abych prostě věděl, co vlastně mám. Tak tady to mám jenom jednu. Ne, pět, aha. Tankových mám taky pět. Tady ty mám dvě. Ty mám taky dvě. Proč mám tolik... Tady ty mám taky dvě. Mám strašně moc různorodou armádu, to není dobrý. Potřebuji nějak normalizovat situaci. Což bude po těch dvou docela těžký. Tu pěchotu rovnou zrušíme, to nemá budoucnost. Tady máme specnaz brigády, ty si necháme, si myslím, ale uvidíme, jaký vlastně budou. Tak, nyní to teda máme rozdělený. Co je tohle? Bůh ví. To by měla být námořní infanterie. Tak taková tady není. Jo, tu je. Toto bude, já vůbec netuším. Je to brigáda? Jo, je to brigáda. Co to je zač? Jako neříkám nic, ale námořní brigády teď potřebovat nebudem. Potom. Potom možná ano, takže to teď zrušíme. Další věc jsou tady tihle šašci. To je co zač? To je Under Rifle Division. Dobře. Tady to jsou oni.
Dobře, tak to je taky nepotřebný. Co tady máme dál? Toto už možná nám bude tvořit základ armády. Já jsem se podíval, co to je zač, to je zase. Aha, to je... Jasně. Toto by mělo být vonno. Sakra, proč je tak dementně rozdělený? Co to je zač? To jsou brigády nebo divize? Toto je brigáda. Takže brigáda, vypadá... What the f... Co to je za obří armádu? Dobře, tak to vypadá teda divize. A tady to typu, že bude... Aha, tak to není brigáda, ale my máme i brigádu, prej. Tady ty asi rovnou zrušíme. Na spec nás se podíváme potom, tak toto asi taky rovnou zruším. Trošku urychlíme, jasně, paragány jsou důležití, ale v tuhle tu chvíli potřebujeme šetřit na armádě. To je motor rifle brigáde. No zase je to divize nebo brigáde, počkej, 9, takže to jsou tady ti, no tak toto je shit. Toto už je o něco lepší, jen toto je zase obrovský úplně zbytečně. Ty vole, tak to Rusko jako začíná dobře, no, úžasný. To budu muset strašně moc upravit. Na ty se nám podívám, tak toto je na nic. Co to je zač? 5 mám, jo, 5. Toto jsou tady ty. Tanky, ty si asi nechám, ať se děje, co se děje, tak tanky si necháme. Tank division, jo, ty jsou v pohodě, ty si takhle můžu nechat, mi nějak nevadí, jo. Tanky necháváme, ty to zrušíme, ale jako teď provádím hodně velkou devastaci armády. Tady na ty se ještě podívám, 9 jich je teda, jsou tady ti, jo. Se mi nepozdávají, ty nechcu. Já se potřebuji dělat pár základních templateů, které budu využívat. 5. Jo, tady ta prostě nejde zrušit, takže toto jsou oni, jo. Tak ty si asi můžu nechat, jen to trošku zmenšíme kompletně. Ale to až časem, takže tady tyto si nechávám, ne, který si, tyto si nechávám, jo, tyto si nechávám. Tyto ruším, budu mít 10 divizí, no tom budu dobře strašně. Toto je co zač. To jsou tady ti. Jo, ty bych si taky mohl nechat. A ty specnaz divize, ty mě zajímají hodně. Jo, aha, to jsou takový shit. To jsem myslel, že bylo něco lepší. Se na něco rychle ještě podívám, třeba tady na to. No, to je na nic. Ty specnaz nejsou dobrý teda, takže zrušíme specnaz a uděláme si lepší a nový. No, moc armády nám nezůstalo, ale to nevadí, bojujeme jenom s Čečenskem, takže klid. Tady porozděluji nějaký ty generály. Jen bych tanky chtěl rozdělit zvlášť, úplně, nemáme tady někoho dobrýho na tanky, ne, ale dáme je prostě zvlášť. Ale tady bych mohl projet, tak tady už máme dobrý lidi na tanky, třeba tady tohle. A... Dobré, no, nevím. To tady bude chtít ještě vymyslet. Nechám to asi tady tak, jaký má... tak tam hodím tady tohohle, ale... Tak, dobré, nyní jsem spokojen. Oni mají teda docela dost těch divizí, toho my se nebojíme. Tak, a i kdyby se to posralo, tak se to potom zlepší. Oni nemají šanci přežít moc dlouho. No! A teď k tomu, co vlastně sakra používám. Takže, toto úplně nechci teď. Toto bude taky dost důležitý, takže... Takže co, jako... Vůbec ne... BMD... Jestli budu muset zjistit, co to vlastně je. Co vlastně potřebuju první, jestli budu potřebovat zjistit. Co je tohle z toho? Tady je blbý, že mě to... Ono to se mnou moc nekomunikuje, ta hra. Jako, co to přesně je. Dobře, řekněme, že to jsou odlišné věci, což asi budou té... Ne, to jsou ty samé věci, aha. Takže, která je modernější, že? To je další věc, dořitě! To je dílo tohlensto, která je sakra modernější. To ono to vypadá jako úplně ta samá věc. Těžko říct, jako.
Dobře, tady mám prostě BMP 3. Takže to je ono. Výborně. Správně jsem to určil. A zase. Počkej, nebude mi tady v tomhle z toho Arbor. To bude mi něčem výhodu určitě, že? Ono to bude trošku vylepšený, typu. A já bych to měl chaos. To jinak je to úplně stejný. Počkej, já bych možná první měl dát zbraně, já se v tom tolik nematu. Proč mám všechno dvakrát? Proč mám zakra všecko dvakrát? To mě hrozně sere. Su-25 a je to úplně ta samá věc. Je to úplně ta samá věc. Úplně, doslova úplně. Takže jdeme zase do výzkumu. To Rusko je v chaosu. Tady v tom, aby se člověk těžko vyznal. Počká, teď, jo, to bude tady? Ne, to je kde? To je dělostřelectvo, že? Tady jenom ať rovnou vím, pion, aha, a toto je, dobré. SA-24, dobře, dáme do výroby SA-24, jak říkám, já to nemůžu příliš hrotit, jinak bych tady byl do Aluja. Tak, chtěl by to i dělostřelectvo, které tady není pro změnu vůbec. To je mi zase jednou upgrade. Kde mám dělostřelectvo? Tady je, dole už až úplně, aha. To si dám sem. Tady máme protitankový srandy. Ty si dám sem, co mám ještě? Ještě tohle. Si dám sem. A řekněme, že tady tím způsobem mám všechno. Tanky. Chaos na druhou zase, klasika. Tohle to T-90. Dále. To úplně ne. Průzkumné tanky, určitě ano. Tady máme pojízdné protiletadlové zbraně, tungusky. Dáme tohle. Tohle. V tom se ještě budu muset zorientovat. Tak. To bych tak nechal, jenom tohle to bych zařadil mezi vozidla normální asi. Tady tak. Zatímco tohle to dám za tu T90, tohle to můžu dát asi taky za tu, nebo jinak. Ne, já si to nechám takhle. I když takhle úplně ne. Takhle si to dám a ještě teda letectvo. To je další chaos, to je další úžasný chaos. Výborně, opravdu dobré. Tady toto, asi tady ten mod mě tady v tom nejvíce, ne? Že to je prostě chaos, že tady je tolik věcí, že už to je chaos totální. Vrtulníky, samozřejmě taky budeme používat, třeba tady, Mi-28 Havok. Ale spíše tohle to mě zajímá. Máme dron? Nemáme dron, tak to je chyba zásadní. Drony jsou lepší jak normální, tady ty bitevníky, nebo co to má být. Dobře, Su-30 SM. Proč ne? A prd takhle, protože to jsou zase zastaré letadla hodně, no. Takže jenom asi tady ty dvě, jo. Nějaký, dobré. To je jedna věc. Kde je ta Su-130? SM doufám, že to byla. Budem doufat, že to byla SMK. A helikoptéru. A že jsme dělali, asi i bombardéry bych měl dělat velký, protože nejsme žádný malý stát, který by si to nemohl dovolit se svýma 44 továrnama. Takže bych se měl podívat na nějaký, který jsou opravdu, a jestli jsou vůbec nějaký pořádný, to je taky dost důležitý zmínit. Jsou vrtulníky, mě zajímá spíš toto, co je tohle z toho, to je transport, aha, tak to nám prd platný. No nevím, ale jo, budu muset udělat tu 160. Takže. Výborně, teď tohle to ještě nějak upravit. Tady dáme helikoptéru. Tady dáme v tuhle tu chvíli naše hlavní letadlo. Tak, dobré. Zase jsme se někam dostali. Nyní, trošku upravit tady tuhle tu situaci.
Doufám, že mi to tak nějak jako alespoň plus minus, no, ale jsme v prdeli. Chtěl jsem říct, že mi to tak doufám nějak plus minus vyjde, ale to jsem asi čekal marně. Tady takhle by to bylo ideální, jenže tolik financí zas nemám. Dobré. Dobré, no a jo, ještě na to jsem úplně zapomněl. No to je další věc sama o sobě, tohle z toho. Jednak potřebujeme více konvojů. Druhák potřebujeme bitevní lodě. Což, zas určit, co je tady bitevník, to bude zas dílo. Takže potřebujeme bitevní... Jak vidím, tak máme úžasně hodně ponorek. Budeme dělat nukleární, jestli budeme nějaký dělat, tak určitě nukleární, jenom. Potřebujeme velkou loď, což bude tohle 100. Nuclear Battle Cruiser. Jak se to jmenuje? Kirov Class, jo, dobře, Kirov Class. Tak asi na to jdeme teď. Kde máme Kirova? Tady. Takže Kirov. A já nemám železo, já jako Rusko nemám železo, nebo ocel, dobře, no, tak to je možný. Tak. Mně chybí docela dost věcí, potom jsem teď dal ty lodě. Do funkčnosti. Dobře, teď řekněme, že jsme tak nějak připraveni a že to můžu tak nějak spustit. Jak moc jedeme armádu? Moc ne, tak to je fajn. I když jsme Rusko, my jsme měli jet pouze a jenom armádu. Dobré, počká, to jde strašně rychle zbytečně si myslím. Je, tady nás hned obklíčili. Úžasná zpráva. Aha, můžeme jezdit tady přes nějaký jejich území, dobrý. Oni si vážně myslí, jako, že vyhrajou, jo? Tak to je srandovní. Teď mám málo divizí, ale počkejte za chvilku. Počkejte za chvilku, šmejdi. Proč nemůžu dát tohle z toho? Jo, nějaký event musí proběhnout, typuju. Takže to zatím necháme a ekonomiku taky nemůžu dát. Jo, musí padnout Čečnia. Zapracujem na tom. Už padla. Moje nyní. Tady byl určitě problém. Ne, je to jako moje určený. Dobré, fajn. Máme dohromady 5,5 divize, což je opravdu super, super zprávy. A teď to teda budu muset tady nějak začít připravovat nějaký obrany linie a takové věci, to bude fakt fungovat určitě. Takže, tanky dáme sem. Tohle vyšleme, co já vím, sem, k Bělorusku. V tuhle chvíli tady je ještě proruský prezident. Takže super. Jaké máme mimochodem daně? Ty máme tak malý daně? Tak to je fajn. A kolik proděláváme? Nic neproděláváme. Tak to je hodno zázraku. Jak mohl dát tohle z toho, až na to teda budu mít za těch 100 let. Dobrá, zrychlíme čas. Už můžu. A měl bych se podívat, jestli mi teda něco chybí nebo něco nechybí. Co teda chci asi vyrábět do začátku? Tankové divize nejsou špatný vůbec. Ale chtěli by asi, ty bych mohl nechat tak, ty jsou dobrý asi tankový divize, možná snížit o dva tanky, o jedno tohle sto a jedno tohle sto. No v tuhle chvíli je uděláme tak, jak jsou. Za to Rusko máme aspoň hodně vybavení, jako jestli něčeho, tak máme hodně vybavení. A prej využíváme tohle sto, tak tady by to taky chtělo celý zmenšit. A odstranit asi velkou část těch tanků. A prej využívám, aha to nejde zrušit, takže využívám tady to. Taky mají tanky, já jich potřeba nějaký template bez tanku, co je tady tohle z toho, to je maličká brigáda. Jo, já jsem nechtěl. Tak tady asi začnu cvičit tady tu. A trošku to upravíme. Tady tu asi vůbec nebudu dělat. A ještě teda mám tady tyhle ty dvě, asi budu teda muset zvýraznit. Tady tak. Tady dáme tohle.
Abych jasně věděl, co je moje. Jaký jsou ty správný, takže. Aha. Aha! Zrada! To je zrada ruského lidu. Nemůžem dělat dostatečně výzbroje. No a nyní jdeme špekulírovat. Nyní jdeme špekulírovat, jak vyřešit naše nynější problémy. Kterých máme dost, ale jak vidím, tak máme docela dobrý zabezpečení. No sociálním nic moc. Policie zatím taky nic moc, ale to se brzo změní. To se hodně rychle změní. No a za chvíli teda budeme dělat tohle, a to mě bude stát peníze taky, tak na to se těším. A dá mi to civilky, tak to je fajn, to bude dobrý, to bude dobrý. Já tu ekonomiku musím, aby, já ji musím donutit, aby se schopila. My máme hroznou ekonomiku. Tohle by mohlo pomoct v našem schopování se. Jo, to by mohlo zásadně pomoct. Tohle by mohlo zásadně pomoct, ale já bych možná spíš jel na ty daně. Teda na korupci, já bych byla co nejnižší korupce. To je teď asi nejhorší pro nás. Takže ideálně tady na tu. No ta korupce jako není nejhorší, ale nejhorší je tohle stát, to bychom mohli vyřešit sami, že jo, to se vyřeší samočasem. Po ekonomických reformách, teda ne samočasem, ale po ekonomických reformách se to vyřeší samo. Jinak, jak jsme tady na tom? Jasně, velké vzdělání generálu. Jo, a tady si tam můžeme i jako kdyby zvolit nějakou zahraniční politiku. Neoimperialism, to bychom potřebovali. Jo, měl bych tady asi pokračovat, to se teda na chvilku stopnu. Tady teda nemůžu nic, takže budeme do té ekonomiky teď pojedem co nejvíc. Co nejvíc do té ekonomiky, to teď pro nás bude zásadní důležitá věc. No a já to teda asi toto boostnu. Doufám, že mi to nesebere dost. Sebralo mi to hodně peněz, ale ne tolik. Máme teda teď 0,02, to mi nevychází. Neměli jsme předtím náhodou více. Jak to, že jdu do mínusu? Jsem doslova zlepšil ekonomiku a jsem v mínusu. Já to nechápu, ty peníze tady. Jak můžu jít do mínusu, když jsem zlepšil ekonomiku, nebo stagnaci jsem hodil? Počkat, cože? Co to bylo za bordel tohle sto? Člověk zlepší ekonomiku a dva je za Rusko, tak to je fajn. Rusko se prostě musí držet ve špatné ekonomice, je to jasné. Takže teď půjdu do dluhu, výborný krok. První výborný krok prezidenta Putina. Zhoršit ekonomickou situaci Ruska, splněno. Jasně, už tam vraždíjou. Opravdu, zatím se mi daří, zatím moje první kroky vedly pevně do prdele. To bude super jako tohle sto. A já jsem se radoval, jak jsme tady na tom dobře. Ty, jak můžu mít minus 0,44? Co se zase posralo? Zajímá, jak to pokračuje. Minus 50, ještě lepší. Nepřišla nějaká krize, nebo něco, ale to je jakýsi divný. Ty, teď se dokonce drží na těch minus 50, to bylo dobrý krok rozhodně. Tak a teď do totálního a obrovského dluhu. Zatím nemůžeme. Zatím dělat nebudeme. To taky zatím ne. Budeme se muset ale zvednout daně. To nic to dělat do ničeho moc nechce, to na všechno stojí peníze. Jo, musíme vybrat, kdo vyhrál volby. Vladimír Putin samozřejmě. Co se stalo? Kurva, co se zase v recesi, to mě jebne. To
nám mělo vylepšit ekonomii. Ne, nám to ještě zhoršilo. A ne, jsme frdeli. Hned od začátku hry. Dobrý, já musím začít snižovat věci tady. Okamžitě. Nebo snižovat. Hlavně korupci. Ty vole! Hajzlové, oni nám rozkradli celý stát, já si vím, jak to, že nemáme peníze. Z Rusové všichni kradou totiž, proto nemáme prachy. Člověk se strašně dívá, teď zas to půjde víc do mínusu, to je armia. To je prostě Rusko tohle, to jako. Všechno rozkradli. Tady tak, a k tomu začít ještě budovat tady tuhle tu armádu, ne, tady tu ne, jo, tady tu jo. Tak, výborně. Výborně. Tyhle, jak to mohli tolik ukrást toho, to nechápu. To se ukradli všechno. Ale to by tolik nevadilo. Já už teď teda můžu jet tu politiku, což by asi by bylo jako záhodno jet tu politiku. Bylo hodně záhodno. Počkej, já si musím vybrat teda, jestli chci tohle z toho. A nebo jestli chci tady tuhle z tu. Dáme asi tohle z toho. Sami blbosti, vám to sráží akorát, hrozné. To bude super tohle z toho. Takže jedem tohle z toho. Jedem na to. Není času na zbyt. A! Já vám dám zloději. Hele, už vyděláváme. Tady to lítá ty peníze jaksi divně. Boom. Jsme zpátky. V Rusku se přestává krát. Tyme, jak jsme mohli asi za 100 dní vystřídat úplný propad do v podstatě toho samého, teď rosteme jako prase zase. Už jsem měl dělat zálohy radši. To Rusko, to je nestabilní oblast. A nový stroj, výborně. Teď kvůli tomu, že jsem zrušil armádu. Rusové ztratili motivaci. Ne, Kursk, dořitě. Moje ponorka, moje nepotopitelná ponorka se potopila. Ty tady vůbec nevím, co jsem jel, to bylo něco tady, že, typu... Ne, jo, už vím, co to bylo, dobrý, už vím. A máme rok 2000, máme moderní výbavu. Chtělo by to modernizovat, to je 2005 až, tady modernizovat nebudeme, tady jsme mohli modernizovat, ale... To by nebylo špatné zmodernizovat. Dobré, už se nemusím rozčilovat teda teď. Oni se zastřískají v Somálsku, jo. No prosím, to si užijte. To si užijte své třískání se v Somálsku. Se potřebuji podívat tady, jak jsme na tom. Ne, nedostralo se nám něco, zase to klesá trošku. Teď to mě děsí. A zrovna naše ekonomika zase půjde do háje, kvůli tomu, že Putin se chopí moci pořádně. Takže to se to ještě vylepší. Já jich mohl trošku zvýdnout daně, jako. Ale jenom trošičku. Na 20%. Ale zbytečně malé daně máme. No, hned je to lepší, ta situace naše. 20% daně víc nebudeme potřebovat v blízké době. Musíme naše obyvatelstvo pořádně zatížit. Mají toho málo. Tady tohle to ještě můžu dát úplně v pohodě. A na všem se špekuluje, jakou má se to, jo. Wi-Fi dáme. Tak a teď začneme vydělávat pořádně konečně. Splatíme dluh, začneme investovat. Do všeho možného. Budeme pokračovat tady v tomhle s tom. Teď pro nás bude důležitý dát Putinovi nějakou pořádnou moc. A taky jsme mohli ideálně, to asi nestihnu napadnout do vstupu na to, takže to asi nemá cenu. Ty oni nás furt podnikají kybernetické útoky. No se vlastně Rusko, na nás nemají podnikat kybernetické útoky. My máme podnikat kybernetické útoky. Počkejte, já vám dám. Až budu mít víc peněz teda. Tady to je. Kybernetické útoky. Hm,
Ti uvidí, jo, ti uvidí, jo. Hlavně Američani tady máme, Čechy tady máme. Jinak jak to tady vypadá, máme na ně nějaký vliv jako Rusko, máme 1% vliv, úžasné. Na Slováky máme 4% dokonce. Na Poláky máme 1%, tak tady jsme měli být první. 39%. 49%, já je spapám, tady tyhle sty, ale bych to tak viděl, že jsme mohli spapat všecky. Takže tady mám divizi. A se vlastně nemůže dostat, nebo co se děje? Aha, nemůže se dostat, to je Kazachstán, tak tady to taky budu muset zrušit. Nevadí. A co tady to, dobré? Výborné, všechno frčí teď, úžasné, úžasné. Je, aha. Jo, my jsme měli tak totální korupci. A já si říkám, kde je problém. Tak s takovou totální korupcí by měl problém každý. A už se začínáme budovat. Já jim mohl i trošku letectvo, které je pryč. A co je pryč? Je pryč. Dobře, takže letectvo vůbec nemáme. To mě docela hraje dokrát, aspoň v tom nemám chaos. Výborně, další část armády, už se to buduje. Už se to pomalu buduje, takže my budeme tady s tom pokračovat teď. Potřebujeme co nejrychleji Putina dostat k moci. Pro nás bude dosti dobré. Uvidíme, jak to bude pokračovat. A co tady? Trošku už jdem do zelených čísílek, výborně. Zakrávám jaksi moc jednotek nově. Ale Bělorusko už je teda v podstatě kryté, to mě těší, ale už nemám výbavu. Ale já ji budu mít, já jen musím upravit nějaké ty jednotky, třeba hlavně, třeba ty tanky. Začneme upravovat teda ty jednotky, tak aby by to bylo trošku funkčnější, dle mého. Tak. Myslím, že je to teď o dost lepší. Tak, to samé uděláme asi zde. Vidím, co a jak. Počítám. Kurňa. Takže. To už nebudu mít potom na tohle, to sakra. Prozatím to nechám takhle. Ale pouze prozatím. Já tady ty zruším asi úplně. Dobře, tady na ty už taky nejsou finance. A jak to, že tady nekoumáme něco? Co mám koumat teď? Jo, tohle to. Jdeme koumat. No a jak to vypadá? A, korupce. Já jsem ještě přemýšlel, že jsme snížili tohle z toho, a to si myslím, že už bylo asi zbytečné, ne? Se podívám, co z toho je vlastně. To je nám likvidovalo. To zatím necháme, asi tohle z toho je podle mě v pohodě, ale tady budeme snižovat tohle. Nadále budeme snižovat korupci, aby jsme rostli ekonomicky. Což se nám začíná dařit teda. Musím říci. A mohli jsme se teda podívat alespoň trošku, jak jsme na tom s těma letadlama. Já si myslím, že jich máme dost docela. Ty, my jich máme hodně, ty vrtulníky. Máme v pohodě. Máme to úplně v pohodě. Loďstvo máme hrozně malý. To by mohlo být problém do budoucna. Hele, vidím, že už máme 7. To stálo 10 nebo 7? Ne, tady to by mělo být v pohodě. Jenom přemýšlím, jak to tady vymyslet. To zruším a nahradím to tady tím, jasně. Tady to bude totiž trošku těžší. Takhle.
Dobré. Tohle to teda. Tady to taky snížíme, ale tady to snížíme asi o dvě. Ne, o jedno bude stačit, tanky taky snížíme o jedno, tohle to tak snížíme o jedno, tohle to taky. Musíme trošku ušetřit na té armádě. Tak, tady budeme pokračovat v tomhle s tom. V diktátu. Mám tu i ty tanky, takže to vůbec není špatný. Potom to vyšlo mě nějak, já budu muset nějak dobít to Bělorusko, to bude pro mě hodně důležitý. A potom se uvidí, co dál, hlavně teď budovat armádu. Máme tu výhodu, že můžeme čerpat docela dost peněz ze zdrojů. Hej, jděte do háje, Japonci. A dost. Musíme zlepšit kybernetickou obranu zásadně. Tak, kybernetická obrana bude zlepšena. Oni na mě všichni si tady útočí, jo. Kyberneticky, to je jako takhle nenechám jednoduše. Oj. Uzbekistán nemá prachy typu, že? To není tolik, to si můžu dovolit. To si dovolím jim pomoct. Tady nic, počkej, letectvo, tam jsme hodně pozadu. Co? Jak 600? Co mi zbývá, kurník? Potřebuju drony. S tím nic neudělám, drony jsou prostě pro mě důležitý. Jinak co tady, tady je to v pohodě. No a jinak to asi vypadá i celkem funkčně, jenom tady asi udělám trošku nějaký změny. Po krátké úvaze. Tady tak, to bude ideálka. Tady budeme taky pokračovat. Jak to vypadá teď ta situace? No, zlepšili jsme to. Problémy v Iráku, jo. Tady trochu něco se pokazí. A výborně, zase můžeme snížit korupci. Už teď jako ale máme dobré financování. I tady s tou dost velkou korupcí. To máme hodně dobrý. Už jsme na 0,08. Dobře, už zase na 0,07, nerozumím tomu. Zachujeme na 1,0, takže dobrý. Počkej, nespadlo nám to nějak extrémně, nebo se mi to zdá? Se mi asi zdá, doufám. Jeden research slot a budeme to stát 10 mega, proč ne, beru. Research sloty jsou důležitý. Win. Tak, dobré. Začneme teda hlídat i Ukrajinu. A náš cíl bude mít alespoň 200 divizí, tím bychom mohli bez problému rozdrtit nepřítele. Armádu už teda máme docela poměrně dobrou, bych řekl. Teď už jsme se byli schopni krátce bránit dokonce. Hlavně teda díky tankům, ale tak o tom pomlčíme. Ty naše tankový jsou asi nejefektivnější, jenže oni budou mít slabou výzbroj strašně. Oni budou mít zastaralou výzbroj. Jo, tankový to používají, já si říkám.
A ne, tak strašný to zase není. To je 90 a to je 80. Já si myslím, že pohoda. Počkat. Divný. Ale OK. Tady můžeme teda pokračovat dále a tím dále myslím sem. To už je 2000, to už právě se dostáváme na aktuální rok. No a teď tady budeme nápadně vyčkávat. Hlavně nenápadně. Jinak jak to vypadá se stavbou? A už se to zlepšuje. Ajajaj, za roku začne válka všude, všude. Ty vole, to se dostalo hodně, no. Ty vole! Teď se z toho stalo opravdu hodně a ještě se stane určitě. Tady budeme pokračovat tady v tom. Tady budeme dále utvrzovat Putina v moci. Ty vole, Američani to tady rozjíždí, jou ti běsní. Američani běsní. Toto je Novorusko, toto je taky Novorusko, toto je taky Novorusko, co je všechno Novorusko, tady ty tři části jsou Novorusko, jo? Tyve, to by nebylo špatný získat tady ty tři části, ty to Novorusko budou muset podporovat hodně, až to založím, já je můžu potom anexovat i. To je pro nás bylo obří výhodou získat tady tyhle ty území plus Krym. Tady jsme mohli mávat Ukrajině v tu chvíli, protože vystatila hrozně moc důležitých území. A, výborně. ...960 prej, to není žádný problém. Nebo zatím to je problém, aha. Ta cena se zvyšuje, nebo já jsem jenom blbej, ne, ta cena je furt stejná, já jsem jenom blbej, aha. Dobré vědět. Jak to vypadá tady? Amerika se nehodlala vtrhnout jako do Afghánu. Ježiš, tady máme teď africkou válku, ale to byla v 90. Africká válka. Toto je spíš nějaký její doznívání. Tak, dobré. A, výborně. Už to 52. Zase, nebylo to 0,7. Nebylo to 0,60 náhodou. Ty to se lítá jak chce, ta naše ekonomika. Teď je to za 17. Já jsem zmatený. Jsem z toho zásadně zmatený. Ono je to... Ne, teď to skáče... Jo, skáče to správně. Výborně. Já nevím, jestli tu ekonomiku chci tak stimulovat. To minule nedopadlo dobře. Ale chci. Tak. Tady dáme tohle, to bude pro nás nová důležitá stíhačka. No a tady bych to asi ukončil. Tady bych to ukončil v příští epizodce. V příští epizodce se vrhneme teda... Už Putina utvrdíme jako diktátora úplně. Dáme tohle z toho. Prostě to bude diktát. To potřebuje 60% podporu. To bude těžký. A to máme, ne? Máme 55. To jsme museli zvýšit tu. No to je jedno. To nějak vymyslíme. Takže prostě budeme mít pořádnou podporu už v tu chvíli. Potom... My jsme se pomaličku mohli vrhnout na agresi. Na obří agresi. Dáme teda tohle. Jo, to půjde. To půjde, vidím to. Půjde to krásně. To bych taky potřeboval, to nevím, jestli budu moct jít. Já spíš asi ne tohle z toho. Uvidíme. Takže tak, já bych to tady teda ukončil. Já jsem rád za vaše sledování, budu rád, když je like, odběr, komentář, no a u dalšího videa. Čus.